Ráno jsem se probudila, už jsem cítila takový, že to není úplně ideální a v tomhle jsem krásném počasí. To nevím, jak je to možný, ale zatuhlo to víc a víc a prakticky u returnu a i když člověk servíroval, jako podívat se nahoru, byl problém a zkusila jsem s tím bojovat, ale nešlo. Nemám tušení, mně se to stalo vlastně teď za posledních 14 dnů už po třetí a to vlastně poprvé to bylo na Fed Cupu v neděli ráno, což jako mi to povolili, neskutečně jsem odehrál neskutečný zápas. A teď minulý týden taky jsem se ráno probudila takový tuší, možná podle mě z té zimy. No a dneska ráno to zase pro mě bylo na druhou stranu, ale bylo to o to horší, že vlastně jakoby zvednutí hlavy je blbý. No. Většinou tak jakoby ten den samozřejmě různý treatment s tím mám teď mi to jakoby snažili se to odblokovat, jehličky jsem do toho dostala, že teď momentálně to hodně podrážděný. Když to bude v teple, tak myslím si, že snad, nebo doufám, že ještě na zítra to budu trošku cítit a pak už by to tam mělo být lepší, vždycky je nejhorší ten první den, já nevím, jak to je, podle mě všichni měli zablokovaný krky, jenom je blbý pak s tím vyloženě hrát a člověk pak se soustředí na to, jak tu hlavu dá nebo nedá. Jinak jsem stála na return, protože to nešlo mi zakloněnou hlavu a takže jako nepříjemný. Uvidíme, zítra ráno mám v plánu, že tam odletím, mám ještě furt vlastně dnešek a zítřek a v pátek by se měl hrát zápas, uvidím, zkusím dát, abych hrála někdy odpoledne, doufám, že v Madridu nebude takováhle zima, ještě mám před sebou taky jakoby fyzia a to, teď jsem mluvila s panem Kolářem, tak mě vezme, takže uvidíme. No tak je to určitě změna, ale to příjemná změna k lepšímu, je to horší, když člověk přijede z tepla do téhle zimy, takže musím říct, že už se docela těším na teplo.